Tak já navrhuji tuhle, co říkáte? Nač vlastně v půli vzdávat mač? Nač ztrácet glanc a sín? Nač jen ke zdi proti hráče tlač? Zkus místa méně skrytá. To nebylo špatný. A co tahle? Dám dělovou ránu. Bum, bum, bum. A vyrazím bránu. Můj bude váš dům. Hezký. Tak to si můžeme rovnou zahrát třeba tuhle. Když se u nás chlapy poperou, tak jenom nožem, anebo se kerou. Vzmě tam dlouhý noci jsou. Chvíli stůl, kamarád mi schází čím dál víc, dej mi se štáta, dá se říct. S tím bláznem si nic nezačíne, má jen spoustu krásných gest, bude tě chtít do svých snů vláka. Se ptáš, co já, jak by mělo být, když ten, kdo zůstat má, ráčil odejít. Ale moment, ale tohle všechno zpívá Helenka Vondráčková, jo? Tak už konečně jednu vyberte, ne? Ne, tohle všechno nespívá Helenka Vondráčková, asi bychom měli hlasovat. No, já jsem to říkal hned, že se to má vybrat rovnou. Dáme si pauzu?